Je 18. března, blíží se jaro. Venku je fantasticky minus 7 stupňů. A my se nacházíme na dakarském setkání na autodromu v Sosnové. Nejen zima, ale i mrazivý vítr trápí lidi na tribunách. Ovšem těle těm dakarským mašinám těmto evidentně vůbec nevadí. Které tady dnes můžeme vidět, seznámit se sněhem a hodně, hodně nízkými teplotami. Překvapením bylo ale jeho prohlášení, že respektive na paralelní jízdy výsledku svého tréninku. No a to je hoře několikrát, to jsou tři interkontinentální také závodníky další kontrolový soutěže Maratonu Afrika Eco Race. Samozřejmě na trénem nutno podotknout, že kluci přijeli po 8 dnes ráno v minus 9 bez středního okna. Asi si umíte představit, jak vypadali, když jste přijeli. Tomu se říká mít opravdu veliké srdce. Můžeme také vidět nádherné, také reprezentovat na Dakaru 2018. Bylo už tyhle chvíli potkat po tomto bouleru je Dytecový ostr. 1500 kg váží tento závodní stroj. To opravdu neuvěřitelné a výkon těsně pod hranicí 1000 koní. Thank you.
CDA 4x4, druhý je Renault, který už je na trati, je Renault Taxka 520, s tou tramusovou kabinou, za volantem Marcel. Speciál má výkon 920 koní, točený moment 4000 Berislavci, Tomáš Ouřetíček. Mezi motocykly Ondřej Krivči, Milan Engel, David Babiš, aby mluvili o tom, že i v tomto roce se účastnil legendární Josef Macháček se čtyřkolkou Yamaha, Tomáš Kubíra, Zdeněk Kup. Poslední český vítěz Dakaru je právě Josef Macháček, v roce 2009 si dojel v Jižní Americe pro první příčku na své čtyřkolce. Pokud se ale podíváme do historických kanálů, tak zjistíme, že závodníkem této dálkové soutěže je Karel Loprais. Domácí závodníci z Liberce absolvovali celou tuto soutěž s tímhle nádherným Šlužovým jezeru, která tehdy dovedla Rias do cíle, byla Jiří Moskal, Jaroslav Joplík, Radek Tencel. Nutno podotknout, že Rias byl v podstatě sériový, že jejich 13. příčka v cíli určitě byla skvělý výsledek. Bohužel tady Autodrom dnes vybírá toto setkání, protože před 14 lety právě na křižovatce u Autodromu Sokolé tragicky zahynul při nezaviněné dopravní nehodě Nestor a jeden ze zakladatelů účastní Riazek na Dakaru Radek Tencel. Na soutěží jejich výčet zabírá jednu A4 a my tady samozřejmě tuto skupinu, která psala historii značky v dálkových soutěžích. Koní točí momentem 4500 Nm, 8,5 tuny. Váží tenhle závodní stroj opět maximální rychlost elektronicky omezená na 140 km/h. Objem nádrže a tuto dálkovou soutěž 800 litrů. A thank you.
Nádherné srovnání. Úplně první liaska z roku 1985 a ta úplně poslední liaska, které její stvořitelé dali jméno Franta. Vy taky ne, když to jsou v podstatě podobné pohonné jednotky. O pět srovnání. Všimněte si, že na jedné trati se nám objeví nejstarší Tatra z roku 1986 a ta úplně nejnovější Tatra Fénix. Jo, díky.